Čau, já jsem se Neček 11 z Gamekeepers.cz a já vás vítám zase po delší době u multiplayeru ze hry Euro Truck Simulator 2. V minulém díle jste viděli. A tady se měří a my pojedeme samozřejmě úplně slušně. Brzdíme. Úplně krásně nám to vyšlo, pozor, to bylo vychytaný. OK, myslím si, že už jsme hodně velmi blízko našemu cíli. No tak tohle je trošku jakože další zakázka do Brna, no to bychom taky mohli. Vlastně v době, kdy můžete uvolovávat, hlavně u toho staršího asi 600 koňovej motor, tak můžete u Scania asi teprve 360, ale tak to nevadí. Tak, myslím si, že jsme to dost dobře zvládli. Tak to je docela fajn, jsme to ujeli docela dost, si myslím. Máme tady verzi novou multiplayeru, kde bylo dost věcí změněných, například tadyhle u vašich niků, nebo u všech niků jsou vidět vždycky profilové obrázky, takže u mýho to vy vidíte taky a dost mi připadá, že to vypadá dobře. Jsme na non-collision serveru, protože jak sami můžete vidět, tak je nás tady opravdu hodně a wow. Tady je to taky oranžový útok, jo? Je nás tady opravdu hodně, wow. Docela jako já jsem to fakt je docela pozdě a ještě k tomu neoznamoval jsem to nějak hodně dopředu, takže je to dobrý, že je vás tady tolik, že jste tak dost rychle zareagovali. No samozřejmě tu máme zase TeamSpeak klasicky a já ještě jednou pozdravím všechny a řeknu, aby pozdravili do videa. OK, já vás ještě jednou všechny zdravím a můžete pozdravit do videa. A jinak byste se dívali, proč máme tak zničený tahač, konkrétně asi 63%, tak je to z jednoduchých důvodů, je to z toho důvodu, že já jsem natáčel livestream a ten save jsem prostě nechal z toho livestreamu a tam se to totálně zničilo, protože jsme natáčeli na Evropa 1 serveru, takže asi tak. Tak určitě, já to zacenzuruju možná, no to jedno, každopádně. Všichni informace, teď mám dojem, jestli náhodou někdo nepsal, že tady pořád je vidět červená. Když tak, kdybyste náhodou o tom někdo věděli, tak mi napište tadyhle do chatu. Jo, teď tady někdo z vás napsal už, že jo. Takže předpokládám, že se má prostě jet. Předpokládám, že jo. Tak dobře, tak já to risknu. A právě mi chcípá motor. Já mám totiž strašně zničený ještě z livestreamu tahač, takže nejdřív se stavíme v servise. Je, tady někdo se ptá, kde jsem, tak jsem před garáží teďkon, ale nevím, jestli vůbec nastartuju. Je ty men TV, nevím, proč tady pořád spamuje, že já to maximálně tak možná vycenzuruju. Neplacená reklama nebude. Ne, tak jako spam se nebere. Tak jo, dobře, tak jedeme do servisu. Tak, OK. A pozdrav mě do videa. OK, tak zdravím Honzu28. Čauky. Ani nevím, kolik je tady nás celkově. Jo, ono tady vlastně změnili i hodně, vytunili, ale fakt hodně. Dělej, co se děje? Co je tomu taháči, kámo? Co to jako je? Proč to nejde, kámo? Co to bylo? Já to nechápu, možná se je... Musím to rychle opravit, nebo to bude už hodně špatný. Tak, dobrý, spravím to. OK. No to je levná oprava, že jo, no to je pohoda, jeden livestream nám svíde tak na 2 miliony, no milion se milion tam pohoda, no ale už to máme spravený, takže au, jak to úplně neuplynulý a teď najednou zase se kaví. Proč já jenom vlastně tenhle display vypadá, vydávám v 60 snímkách za sekundu, ale tak jako aspoň facecam máte v 60 a v některých místech, kde nás bude méně najednou. Tak, prej mi dá 5 euro, když to tam nechám. Tak určitě, teďko nejsem, jak se to řekne, takhle si mě nekoupíte, OK, každopádně já jsem chtěl, ty 91 km nám zbývá do toho nákladu, jo, pokoukej, tak já myslím, že se lidi můžeme vydat teďkon směrem tadyhle do skladiště, je to trošičku vzdálenější, je to 91 km vzdálený, a já doufám, že teda opravdu ten člověk nedostane pokutu, když jede na červenou, ale vypadá to, že teda ne. Aha, jo, dostane. A jestli tady pořád červená, tak to teda nevím, jak to... To jako budeme dostávat pořád pokuty, jo? To je docela fajn. Hej, nenahlásíme toho Yeti MNTV za spam? Hej, jo, jako... Tak jako, prostě spam je spam, no.
Ale já ty Mentivy, jestli budeš pořád spamovat, tak tě nahlásím. Protože se mi to nechce cenzurovat pořád. Jo jo, okej, okej. Navíc pořád rozsvítěný chat, jo. Okej. Tak, tadyhle zastavíme. Ne, vlastně nebudem zastavovat, já jsem ze zvyku, no, jako bych pořád jezdil na zelenou. Ale jo, dobrý, teď už nám to nedalo pokutu, tak já nevím. Tak já nevím. 89 km nám zbývá do místa, kde naložíme náklad. A povezeme to z těch dolů, nebo co to je. A ještě jednou připomínám, jedeme do Calais. To jsem vlastně ani neřekl teďkon ve videu, pojedeme do Calais. Ne, ne, ne! Hej, ono se to vůbec nezničilo. Co? A ono se to úplně nějak divně seklo. Hej, ono se to fakt vůbec nezničilo. What? Takže by změnili ještě tohle v non-collision zóně. A ono se to vůbec nezničilo. To je dobrý. Já jsem úplně v plné rychlosti najel do tadyhle do plotu nějakýho. A vůbec se mi to nezničilo. To je zajímavý. Nezměnili náruhu i to, že když jakkoliv někam narazíte, že prostě se to vám to nezničí, ale testovat to radši nebudu jako. Je to jako možný, jo, ale těžko říct. A teď se někdo z vás ptá, kdy to bude na YouTube, nevím, ale pravděpodobně co nejdřív, protože Euro tak už jsem docela dlouho nevydal. Tak, OK, jak prší, možná bych si mohl zapnout stěráče, to není úplně špatný nápad. Zdravím, tady chce pozdravit Zik.cz, tak tě zdravím, čauky. Já jsem asi špatně odbočil, co? Super, já jsem úplně blbě odbočil, takže nevím, co proč mi to tak klouže? Super, tady taky spousta z vás vyjelo na trávu, akorát, že to jsem fakt nedomakal. No tak možná, když sjedeme z toho sjezdu, nebo vy, co jste jeli rovně, tak můžete jet ještě rovně a zkusit se tam jak otočit. Já se zkusím otočit tadyhle, když, aha, tak tady to asi taky nepůjde, nebo jo? No, tak doufám, že nedostaneme kiknutí za to, že pojedeme do protisměru. Ale tohle to je non-collision vlastně, takže tohle je v pohodě, kdyby to bylo na normálním serveru, tak by to bylo trošku horší jaksi, to by bylo malinko víc horší. OK, Yetiman TV, tak dobře, prej, když ne reklamu, tak aspoň pozdrav, OK, dobře, tak tě zdravím, Yetiman TV. Tak jo, tadyhle, mně připadá, že se to nějak, že to nějak klouzalo, nevím. Nevím, jestli to zase, doufám, že jízda v protisměru, super, super, pohoda, že jo. Já teď, úplně je zmatená navigace teďkon. Jo, teď to se brzdí úplně debilně nějak, já vždycky dupnu na brzdy a ono to někam ťukne. A já nevím vůbec, kudy mám jet, na opačnou stranu, na opačnou stranu. Jo, dobrý lidi, tudy se dostaneme dobře, tudy se dostaneme dobře, tak já trochu tady couvnu, otočím se a když půjdete za mnou, tak půjdeme dobře. Omlouvám se za zmatek, nějak jsem nedával pozor nebo co. Tady se někdo z vás ptá, kdy to bude na YouTube, ještě nevím, kdy to bude na YouTube, ale asi co nejdřív. 95 km, no tak jsme se akorát prodloužili cestu, super, super, v pohodě, že jo. Jo, jo. A pravděpodobně tenhle ten díl natočím, protože to je delší zakázka asi 1000 km, tak to pravděpodobně natočím, jakože pojedu v kuse. A potom, jo, dobrý, pojedem v kuse a pak to rozdělím na dva díly, protože 1000 km by bylo moc dlouhý a nechce se mi zase, aby to jako, aby jsme museli kvůli tomu někde zastavovat třeba něco tam řešit nebo tak, i když stejně se budeme fotit na náhled, ale asi to necháme v kuse, i když možná budu se stejně přitahovat, co bude z kamery. No, tak nejsem si úplně jistý, každopádně určitě to v jeden den tadyhle dotočím. Zdá se mi to nebo nějak to víc klouže, hlavně, že se to dostává víc do smyku při tom, když dupnete fakt na brzdu. Jo, tadyhle píšou lidi, že jo, aha. Tak to jsem si asi možná mohl tam nechat ten zimní mod, co? Jestli to klouže, tak jako byste tam měli zimní mod, tak to jsem si ho tam mohl radši dát, sice já jsem původně nechtěl jakože se zimním modem, ale tak jako varianta by tu byla, jako tak potom to vysvětluje všechno, no. Protože ono to fakt má trochu jiný ty vlastnosti. Tam najde úplně sjel. Jo, tady někdo z vás, že nestíhá, tak já teďkon přibrzdím, OK, dobře. Jo, to byl někdo asi jako bys od nás, nebo jako od nás, jako kdo tady s náma jede teďkon zřejmě, protože měl český jméno, tak už to samozřejmě neznamená, ale bylo mi nějaký povědomí ten jméno, takže myslím si, že jo. Možná si pak není ještě paint job, ale nevím, jestli to uděláme v tomhle díle, to se uvidí. Tak jo, já půjdu teďkon pomalej trochu, ne, že bych chtěl tak dodržovat rychlost, ale tak jako, aby nám lidi stíhali, aby nám lidi stačili. A ten sníh je hustý, že tady sněží opravdu. Ono tady totiž sněží, akorát že jak tady nemám ten sníh, tak to, jako ono může sněžit, i když tady, akorát že tam rostou kytky a přitom sněží. Nevadí, když škoda, že nesněžilo předtím na štědrý den, jo, já jsem zase nějak zrychlil, tyjo, nevadí. No, tak tam snad lidi budou stačit, doufám. OK, já doufám, že se nebudeme dostat moc do smyku teda, pevně doufám. No jakože nějak se ztrácíme, já jsem chtěl tadyhle se podívat a ukázat vám zároveň tohleto. Je jízda v protisměru. Co se stalo s tou myší, kámo? Mě úplně...
Super, ne, já se nechci zaseknout. Co to jako bylo? Tadyhle úplně předmlu se někdo vyvlátil a já se úplně... Jako nevím, jestli to byla chyba mý myši, nebo prostě jestli se mi sekla ruka, nebo já nevím, co to mělo být. Ale prostě já jsem pohnul myši a ono to prostě nereagovalo, ten volant. Jestli to je až tak jako vymakaný, co se týká toho zemního modu, tak to si ho tady radši dám, opravdu. Je. Doufám, že se dostanu ven, no. Doufám, že jo. Ale jakože posouvám se, tak snad by to mohlo být. Jako fakt se mi nechce jako nechávat se odvést. No tak. A je blbý, že mě nemůžete ani postrčit, že je tady non-collision zóna, že jo. Tak já zkusím. Jo, couvat půjde, dobrý. Ne, možná teda, no, možná. No teď by se hodila EU1, jak ten někdo píše, no. Ale jo, já to vyjedu. Dělej, no, to bude v pohodě. Tak uvažuji, ne, takhle to nedám, jo. Možná když zatočím víc takhle, ne, tak narovno musím dát ty kola. Do háje. Ještě zkusím dopředu. Jeď. No tak. Tak zkusíme ještě takhle vyjet. Jo, ještě se hejbu, ještě kousek se musím z toho vyndat, no tak. Ještě trochu vyjet. No super, tak to fakt je blbý, to je fakt špatný. Ale to už je jenom kousíček, už tam fakt jenom kousíček zbývá, takže to prostě musím vyjet. Jo, špatný, no jo. Jo, ale tady takový, ty to už musím být úplně venku snad, ne? No tak. To není fakt možný. Jo, já jsem chtěl říct, tak zrovna než vyjedu, tak vám řeknu, ty úplně luxusní tadyhle ten tabulátor, jak máte seznam hráčů, a je tam i Steam profil. Nevím, co to přesně má být. Jestli jako když na to nějak kliknu, jakože nevím úplně jak, tak jestli díky tomu, co to je za zvuk, nevím, tak jestli díky tomu nějak se zobrazí jeho profil Steam, nevím, nějak tak možná to je, těžko říct. Ale já bych docela rád, jako kdyby se nějak povedlo vyjet. No tak, to prostě není možný, ale to prostě musím vyjet. Jinak nejde. Tak to není možný. Vždyť já už na tom ani nejsem vůbec. Já vím možná, proč to nejde. Možná. Já už vím. Ono totiž asi pravděpodobně, no to by dost věcí vysvětlovalo. Podle mě totiž tam je normálně to braný jako, že jsem na nějakým závěji, nebo já nevím, či. Máte tam někdo zimní mod? Teďko aktivované, když tak mi napište, jestli jsem ve sněhu někde zapadlej úplně, nebo jestli tam je třeba sníh skrz mě, nebo jak to je. Protože já teda zemní mod nemám, jo, tady mi píšete, že nejsem. Tak já nevím, no, ale jako, no tady zase někdo píše, že sníh je ve mně. Protože já jako tady nejsem už nějak zaseklej a prostě nejde mi jet vůbec ani náhodou, takže já si asi ten zemní mod opravdu aktivuju, to jinak nepůjde. Protože já bych věděl, kam jedu, na jednom místě zase, když jsem jel, tak jsem se zarazil o něco záhadného, co tam vůbec nebylo, to bylo asi zase nějaký sníh. Tadyhle, jo, tady někdo mi radí, abych vypnul motor a zase zapnul a pak na jedničku. Já si když tak dám ruční řazení, protože... No tady ono mi to přeřazuje automaticky na dvojku hned, takže já udělám zkoušku, to mi už nikdy si pomohlo, že já si tady přepnu... na sekvenční řazení. OK. A teďkon zkusím, že bych... Jo. Na jedničku to zkusím. No na jedničku to vyjedu úplně v pohodě, to si děláš srandu, ne? Ty kráso, fakt s jedničkou úplně bez problémů totálně. Ach jo. To je super automat teda, to je fakt super automat. Jako tohle to je důvod, proč je někdy dobrý fakt mít manuální převodovku oproti tý automatický. No nic, ale hlavně, že jsem se odtamať dostal. Nevím, jestli mám třeba si dát ten zimní mod nebo ne, zatím to nechám tak a uvidíme, když tak. Tak jo, můžeme pokračovat v cestě, ať aspoň naložíme ten náklad vůbec někdy, tyjo. Tak aspoň jste nás zatím dojeli, ti z vás, kteří jste třeba byli někde víc pozadu. A tady chce DJ Kubák, prostě Čech, vykřičník s IDčkem 42, pozdraví, tak tě zdravím, čauky. Tak mě aspoň pozdrav za tu pomoc. OK, pozdravím. A Vladimír 99 chce pozdravit, tak tě zdravím, čauky. Jako za tu pomoc, tak OK, tak tě zdravím, čauky. Tak kdyby přidali lano, no to by vůbec nebylo špatný, jako spojení Spin Tires a Eurotrack simulatoru, proč ne, že jo? Proč ne? To by vůbec nebylo špatný. A tady koukám, že asi lidi někteří vědějí, kudy jet, tak to je dobře.
Tak jo, tak teď jedem doprava, jak tady už někteří z vás naznačili. A tam se koukám, už někdo zase převrátil. No jo, nedá se nic dělat. Doufám, že mě to za chvilku taky nepotká. Radši se moc smát nebudu, nebo karma, víte co. Ah, tady možná jsou totiž jako, že... Počkat, schválně, no já to radši nebudu zkoušet, ale možná, že tadyhle vlevo je úplně závěj, víte co. A kdybych tam najel, tak sice nevidím závěj, ale i když tak se tam zaseknu. Logika, no, logika. Prej, klidně se zasněj. No, člověk nikdy neví. Ale fakt, to klouže jak svině, i když nemám sníh, já si ho fakt asi dám, ale... Tak možná naložíme náklad a já si ho dám, sice se mi nechce kvůli tomu restartovat hra, protože to musím kvůli tomu restartovat hru a přeinstalovat multiplayer, protože tam mám ten problém, že když vypnu multiplayer, tak ho musím znovu nainstalovat, abych to spustil a zaškrtnout tam spustit po dokončení instalace, protože přes normální spouštěč to prostě nejde. Super, projeli jsme to. OK lidi, víte co, já si opravdu zapnu ten zimní mod, a sice se mi moc nechce až tak s tím zimním modem jet, ale zase na druhou stranu, jestli tady jsou nějaký nové vlastnosti, jako co se týká, nebo nová fyzika, co se týká toho zimního modu, tak by bylo lepší mít ten zimní mod, ať to je teda realističtější, protože, tak ona přece jenom je zima, tak se to jako hodí, no, než jsou Vánoce, ale to vůbec nevadí. Takže já zapojím ten náklad a potom se odpojím, protože kvůli tomu se musím odpojit a znovu se připojím, zapnu si zimní mod a bude to. Stažený ho naštěstí už snad mám, takže to by mělo být v pohodě. Tady jak se někdo z vás ptá, kam pojedeme, tak pojedeme do Calais. Tak, OK, já tady couvnu. Dobrý, couvneme, dobrý, tak. OK. Přesně, nevíš, dějte mi tam, super, díky. Tak. Ano, já jsem zkreslil svůj vlastní návěs vlastně. To je fajn, OK. Tak jo, hele lidi, takže já to teda restartuju, abych si mohl zapnout ten zimní mod a myslím si, že to bude tak nejlepší. A hned se pak připojím a budu zase tady. Ehem, jak si jsem zapomněl po restartu hry zapnout zase nahrávání, takže úplně super, že jo, úplně super, ale o nic jste toho nepřišli, jenom fakt o pár vteřin asi i a to jenom, že jsme vyjeli ten důl, dalo nám to docela zabrat, ale zvládli jsme to, asi tak 20-30 jsme jeli a je vidět, že to je, opravdu je tady ta reálnější fyzika, jako jeden přes stovku, ale bude to asi dost klouzat a máme tady teda opravdu zase zpátky sníh. Jo, a zbývá nám 1000 kilometrů. No a zbývá nám ještě 1000 kilometrů, tyjo, to jsem teda zvědavej. Možná, že když pojedeme rychleji opravdu, tak se nám zablokuje i volant. Protože to by přišlo předtím, že se mi stalo, ale jinak se to... Oh, jak to úplně tomu klouže, tam to před náma. Fakt jako ta fyzika je vymakanější, akorát, že já teďkon... Občas nevidím třeba před sebe, co se tam děje vůbec. Wow, bacha. Doufám, že se nevymlátím, takže bych je radši měl přibrzdit. Wow. Dobrý, v pohodě, OK. Tady poprvé jede za mnou, tak tě zdravím. Zdravím Jiřího, Hajka, EZ. Zdravím tě, čauky, hele, super. Tak, jo, docela nám ubíhá, ale ta rychlost, docela v protisměru, tak jako, jako, tohle je nevýhoda EU2, že tady můžou jezdit lidi skrz sebe zase, že nevidí pak na cestu, ale asi je to pořád lepší než na EU1, když tam jezdíme skrz sebe. V posledním streamu, co jsme dělali i společně s Mikeytem, Euro Truck Simulator 2, to bylo tak před, já nevím, pár dny, dvouma týdna, tady se někdo úplně převrátil. jo, stává se. No, každopádně, bacha. Super, 6%, dobrý, no, já jsem chtěl říct, že v tom streamu jsme jeli na EU1, protože EU2 tam se nedalo připojit a byla to katastrofa docela, protože Mikey to asi dvakrát byl totálně sešrotovaný, musel jít do servisu, já asi jednou nebo kolikrát, nevím, spousta lidí určitě taky musela jít do servisu, nebo se nechat převést na převrácení a já nevím, co všechno, nějaký katastrofy prostě, a tohle to tady tolik nehrozí, sice jo, můžeme se převrátit, třeba dejme tomu, můžeme i třeba jít skrz sebe a tím neuvidíme na cestu nebo tak, ale asi je menší riziko, že se něco stane. Počkej, do nejbližšího města do servisu, Je ty TV se tady ptá, do nejbližšího města do servisu, nevím co, tím myslíš, jestli jako pojedeme do nejbližšího města do servisu, jo, tak jako teoreticky můžeme, ale kvůli mě nemusíme, tak jako uvidíme, jak to bude cestou. A tady já jsem teď uvažoval, jestli máme na ten kód, ale nemusíme, protože to máme v pohodě. Já bych se podíval na mapu býval, jo, ale... Tak tadyhle nevidím. Já zase nechci nikam moc zajíždět, Německo. A tak už tu víc celý máme poškození.
No super, ale zase nemůžem každých 5 minut zastavovat v servise. Je. Tady někdo chce, abych zpomalil, OK. Ne. Dobrý. Sjel jsem ze silnice, ale je to v pohodě. Nezapadl jsem a nepřevrátil jsem se, takže není to až tak strašný. Takže dobrý, ale v pohodě. Aus, tadyhle semafory. No tak jako taky jsou tam semafory, ale přejezd. A zrovna když máme zemní mo, tak už nesněží, to je fakt na schvál. No, nevadí. Mi vadí, to se stává hold, no. Tak. Jo, já jsem předtím chtěl říct tamto vlastně. Nevím, co to všechno, je to ještě taky neoficiální a nevím úplně třeba, jak by to super, jak by to bylo, ale je na kolech. Jak by to bylo, nevím úplně, ale a nevím, co to všechno obnáší a tak, ale možná by nebylo špatný a třeba by o to dost z vás stála, protože ono jako v Euro Truck Simulatoru jde udělat si takovou jakoby společnost, někteří možná i v nějaké společnosti takový jste, a ta spočívá tak nějak v tom, že prostě tam vozíte různě náklady a zapisují se tam potom ty kilometry a nevím, co dalšího, jestli tam ještě něco do toho náleží nebo tak, ale jako možná by to mohlo být docela fajn, ale nevím akorát, záleží, jak je to vychytaný, jo? Pokud bych musel ode všech tam zapisovat kilometry třeba najetý, tak nevím úplně, jak bych to stíhal, takže je možný, že bych třeba udělal, dejme tomu, nějaký konkurs nebo něco takového o nějakého jakoby administrátora tohohle oficiální Gamekeepers.cz společnosti v Euro Truck Simulatoru, že by to tam prostě třeba zapisoval a staral se o to nebo tak. A potom by tam mohla být takovéhle společnost a tam máte pokupy, prostě je, vy nás tam bylo víc. Dokonce tady občas problikne i v multiplayeru, v tom chatu, taková, dalo by se říct, upoutávka na oficiální takový panel. Oficiální panel ne, ale prostě nějaký panel na tadyhle ty společnosti, že se to tam dá zapisovat dobře. A asi zřejmě i přehledně. Takže já myslím, že by to vůbec nebylo špatné od věci. Když tak mi napište do komentářů, co si o tomhle myslíte, jestli si myslíte, že by to byl dobrý nápad. Ale jak říkám, tak nevím, co všechno to, jako třeba co všechno je tam potřeba dělat, jestli je opravdu tam potřeba zapisovat všechny ty kilometry, že byste třeba dejme tomu vyfotili jako jak dovezete ten náklad a já to tam potom připsal, jestli se tohle to musí dělat, nebo jestli je to nějak propojený, že to tam automaticky, tohle je ono to, co tam teďka napsaný. Wow, bacha. visitmyvtc.net, to je ono přesně, jak jsem, když se najdete tu stránku, tak to pravděpodobně vám to tam něco o tom napíše. Já jsem to nikdy v žádné takové společnosti nebyl, takže nevím úplně přesně, co všechno to třeba obnáší. Teď jsem do někoho vyjel, takže úplně nadšenej, že jo? Wow. No tak tady lidi, jak tady někdo píše, tak pozor, protože tady jsou hodně ostrý zatáčky. Ale tato cesta vypadá hodně luxusně v té zimě tady, tyjo. Jako je fakt, že když tady někdo najde v plný rychlosti, tak to asi nedopadne dobře. A pak si asi tady tu cestu až tak neužije, ale jako když se to brzdí v pohodě, tak jako je to fajn. Jo, tak tady to bylo s tím patníkem hodně natěsno. Že jsem úplně těsně, tam byl fakt pár milimetrů mezera. Nebo aspoň odsaď to tak vypadalo. 860 km. No, jako mě to takhle, mě to píše na těch stopkách, že je dlouhý tenhle díl už asi půl hodiny, což mi připadá fakt divný. Takže to snad ne. Ale to určitě nemůže být půl hodiny dlouhý. Jako já jsem to zapnul možná nějak předtím. Kdyby to bylo půl hodiny, tak to je váj. Ne, já to stejně natočím v kuse pravděpodobně, protože jak jsem říkal, tak bude to lepší takový a bude taky ucelený. A ono v podstatě to vyjde úplně na stejno. To v kuse to spočívá v tom, že prostě v nějakém místě, aby to vycházelo dobře časově, to potom rozdělím a hodím tam do mé pozdrav, že jo, a takovýhle a rozdělí se to takhle tím. Akorát by to chtělo udělat někde náhled, tak to možná na konci pak uděláme třeba náhled. Já jsem neřekl kam doleva a teďko doprava, teda ti, co byli za mnou, tak doleva a ty, co jsou přede mnou, tak doprava. Jo, takhle. Směrem do Kalé, no, jak tady někdo píše. Tak, OK. Když tak si můžete klidně hodit nějaký náklad, jak jsem i říkal, jako ne rychlou zakázku, ale normální náklad si můžete hodit jako z Kalé a ono vás to tam potom povede navigace. A nemusíte ten náklad vůbec vést, samozřejmě to si tam jenom nastavíte jako navigaci, aby vás to vedlo za tím nákladem, tím vás to vede do toho města, takže vidíte potom, kudy jet. Zase nám to tady píše, ne, to je zase jiný, to je Euro Truck Simulator. Ne, Euro Truck Radio, to je jakože rádio Euro Truck Simulatoru, kde hrajou různý písničky a tak, jako oficiální rádio, nevím, jestli tam třeba občas je, dejme tomu, i něco, že by tam, dejme tomu, admini něco řekli, nebo já nevím, že nějakou informaci třeba, že dejme tomu, teďkon je, dejme tomu, nějaký problém a musíte tohle a tohle, nebo něco takového, nevím, jestli tam třeba, to je i takhle, to fakt nevím.
Tak jak někdo z vás píše, musím na benzinku, tak v pohodě klidně můžem počkat na benzince. Já si teda natankovat teď nepotřebuju, ale klidně tam můžem zastavit, ať si můžete dotankovat. Mě vydrží nádrž ještě na docela dost. No, to vydrží klidně na tuhle zakázku a pak se to jak vyřeší, no. Pak ještě můžem klidně zajet, až dovezem tenhle náklad na nějakou benzinku nebo tak. To se uvidí, když tak. Tak tadyhle, OK, tak zajedeme, já tady zajedu taky na benzinku. Nebudu sice tankovat, ale jenom tady tak zastavím. Tadyhle, tak. Tak abych se mohl vyspat. Tak já se zrovna vyspím, když už jsem tady teda. Protože jsem už docela tam jako unavený, tak. Tak jako můžu, no a ono navíc se tím neposouvá čas tady ani nic, takže stačí jenom kliknout spát a hned můžeme dál. Takový tryskový spánek. Týna se chce pozdravit, tak ti zdravím, čauky. A je, teď tady zase píše spousta vás, že chtějí zdravit. Dobře, tak zdravím ještě B1L0 SVK 218 IDčko a potom zdravím Johnnyho CZ. Čauky. Tak, OK, dobrý, super, a tadyhle je, já nevidím zase na cestu, to je jako fakt nevýhoda toho, ale to se prostě nedá nic dělat. Jako nevím, jak jinak to udělat, než aby lidi neprojížděli skrz sebe. A zároveň, aby to jako bylo nějak vychytané, aby tam nebyla collision zóna, jo. To fakt nevím, leda, že by do sebe narazili a neubralo jim to jako damage. A nebo, wow. A nebo by to bylo nějak jako udělaný, že by nemohli prostě jet do někoho, že by to prostě nešlo, protože by, dejme to, byli byste před někým a ono by to prostě duplo na brzdu. To by bylo zajímavý, takový autopilot. To je v podstatě jako když máte takový ty auta, to už vlastně jezdí teďko, nebo ne, že by to jezdilo až tak úplně, ale spíš se to testuje někde v Kalifornii, myslím, že Audi, myslím, že udělala nějaký auto a že to jelo snad 700 km nebo kolik. Sice tam byl v tom člověk pro jistotu, že jo, aby mohl zasáhnout, kdyby se něco stalo. Ale nemusel vůbec zasáhnout a to auto prostě samo automaticky dojelo někde, nevím odkaď kam, jestli z Los Angeles do San Francisca možná nějak tak, ale vím, že to bylo nějak asi 700 km, pokud se nepletu čerou náhodou. A to jako je dost luxusní, že už je to takhle vychytaný. Super. Jo, teď se má odbočit, tady někdo z vás jel rovně, já jsem to trošku málem dobrzdil. Ale má se tady odbočit. Tadyhle doleva. Super, teď si tady najdu na sníh, ale v pohodě. Já mám nějaký kašel, jo. Asi můj hlas je dost slyšet tak jako nachlazeně. Já teda mě nepřipadá, že by byl moc nachlazený, ale tak jako z mýho hlasu to asi není moc tak jako patrný, nevím. Že by to jako potvrzovalo, že nejsem nějak nachlazený, ale aspoň co já slyším svůj hlas, tak mi připadá, že z toho je slyšet nachlazení. No takový jako, že potřeba musím nějak odkašlávat, nevím co to má být, no to jedno. No až tak jedno to není, ale tak. OK, docela by mě zajímalo, jak je dlouhý ten díl. Vlastně proč se pořád řeším, to je vlastně jedno, to se rozdělí. OK. Tady chtěl někdo pozdravit, nebo ne? Nebo ten zdraví, tak já ho taky pozdravím. Jiří Hájek, myslím, že se jmenoval, pokud se nepletu. Jo, tak ti zdravím, Jiří Hájek CZ, nebo EZ teda vlastně, tak ti zdravím, čauky. Je dobrý, že jsou zasněžený ty značky, to je hodně, hodně dobrý. Tak najíždíme tady na dálnici lidi a zbývá nám 746 km do cíle. Tak najíždíme na dálnici, jo, tak teďko už to bude víc odsejpat, protože pojedeme rychle po dálnici, no, tak to zase bude rychlejší cesta. A mně se fakt líbí tadyhle ty profilové obrázky, co jsou tam vždycky vedle toho Niku. To je fakt dobrý. Fakt hodně dobrý. Tak, bacha na to tadyhle. Ale, já nechci najíždět skrz nikoho, tak jsem to stejně udělal, jo. Jo. Mě by fakt zajímalo, kdy už vyjde to Scandavia DLC. Protože pořád ještě nevyšlo, aspoň v době teda, kdy tohle natáčím. Leda, že by třeba vyšlo to Scandavia DLC v době, kdy se třeba už díváte na tenhle let's play. Je to taky možný, já to nevylučuju úplně. Kdo ví opravdu, kdo ví, ale jako docela o tom pochybuju, protože třeba neoznámili ještě ani oficiální datum vydání, jo, takže předpokládám, že to třeba aspoň tak měsíc dopředu oznámějí, ale jako nevím, jo, je taky možný, že to třeba týden dopředu oznámějí a tím pádem to vyjde třeba dřív než aspoň druhá část tadyhle dnešního natáčení. Jako možný to je, kdo ví. To a tady je další benzinka, tak já to tady zase rozjedu. Jaký používáš sprchový gel, co? Proč jako? To jako jak souvisí s Eurotrack simulátorem, cože?
Tady se mě někdo z vás ptá, jaký používám sprchový gel, nevím, jak to souvisí s Eurotrack simulátorem, ale tak OK. Abych pravdu řekl, tak ani nevím, jak se jmenuje, je to takový šedý s nějakým zeleným víčkem, mám dojem takový hodně velký, ale fakt nevím, jak se jmenuje. Protože to jsem teď dostal k Vánocům a vím, že je dobrý a že je tam toho hodně, tak ho používám, ale fakt nemám tušení, jaká je to značka ani. To si fakt nespomenu. Proč ne, že jo, opravdu pohoda, že jo, se tady u Eurotracku bavit o sprchovém gelu, pohodička. Bacha, ostrá zatáčka, asi by bylo dobrý, abych i já brzdil, já vždycky řeknu bacha, ostrá zatáčka a jedu dál pořád 130 do zatáčky, to je pohoda, že jo. No jo. No jasně, maximální rychlost omezená tadyhle je a my to překročíme, no to nevadí, to se stává hold. Rozjedem to. Jo, já jsem musel polknout, já mám fakt... Potřeba potřebuji nějak odkašlávat. Nevím, záhada, záhada, doufám, že nebudu nemocnej, snad ne, teď by se mi to fakt nehodilo. Teda je, jak v čem, dá se říct, jak v čem, jako, jako na jednu stranu by bylo fajn by doma, na druhou stranu bych toho dost zameškal, což by bylo blbý, jo. Takže, asi tak, no, to je výhoda i nevýhoda, ale zase si člověk byl odpočine, no, ale zase nevím, jak by to bylo třeba s videama potom, záleží, jak moc bych byl nemocnej, není nemoc jako nemoc. 656 km, o, tak OK, tak pojedeme rovně, já to radši řeknu, jedeme rovně teď pro informaci. OK, jo, tady je i dokonce nějaká stránka na organizaci konvoje, ale to by pravděpodobně by tam potom mohli jet i, že jo, jiný lidi třeba, co vůbec jako mě třeba neznají nebo nás neznají a tohle to je spíš jako konvoj nebo, no dalo by se říct konvoj, ne, konvoj, sraz, let's play. Všechno dohromady pro vás prostě, ne pro cizí lidi, takže předpokládám, že kdybych to tam psal, tak by tam mohli se zúčastnit i cizí lidi, když to můžu teda i tak, ale jako na druhou stranu, jako když tady vidí jen tak jet nějaký auta, tak jako jim třeba nedojde, že to je nějaký větší sraz nebo tak, že jo. No, takhle by to bylo pro ně víc potvrzený. OK, ale to bude už všechno pro tento díl, budeme pokračovat zase v dalším díle, který můžete očekávat snad již brzy. Pokud se vám tenhle ten díl líbil, ohodnoťte video lajkem. Pokud chcete být informovaný o dalších videích z kanálu Gamekeepers.cz, jak ze hry Eurotrack Simulator 2, tak i z jiných her, tak dejte odběr nebo subscribe. A čekujte taky naši Facebook stránku, kterou máte dole v popisku videa, protože tam se dozvíte jak o nových videích, tak taky o různých multiplayerech, když budu natáčet třeba Eurotrack Simulator 2 multiplayer, tak to tam vždycky píšu a díky tomu se budete moc zúčastnit. OK, hele, takže já se s vámi už opravdu loučím a čau.